Ahoj, zdravím starou partu, já vás vítám u nového videa a dneska vám představím koníky, za kterýma docházím. Uvidíme, kde je najdem. Jdeme je hledat. Projdem brankou a jdem na to. Tak, v maštálce žádné nevidím. A všechny jsou tam vzadu. 4 kobylky. Jdem za nima. Tak, už na mě kouká Tali, Barbie. I Rebeka už ví, že se blížím. Tak, Talinko, tady připravený jablíčko. Mám vlastně plnou kapsu jablek. Ahoj holky. Půjdeš za mnou? Talinka už jde ochutnat. Tak, Talinka je ponička. Už se blíží Barbie. Ježiš, teď je vás tu moc. Tak já trochu odstoupím, ať si je můžem prohlédnout. Ta, co za mnou teďka jde, je Rebeka. Vůdčí klisna. Tak, tahle druhá je Barbie. Tohle je Šerinka. A ta vzadu je Tali. No, prosím vás. No. Na Sherry se teď moc nejezdí, protože kašle. Na Tali jsem byla včera kousíček. Jezdím tamhle dozadu, do obory, to má 16 hektarů a tam se většinou vyřádím. A Barbie jsem byla před 2 dny. Rovnou vám tu hodím nějaké záběry z posledního ježdění u jelenů. Myslí si, že dostane, nedostane. Tady už jim chystám směs s čajem. Ještě je to teplý. Se ještě doliju trochu vody. Už to nakynulo, ale uvidím. Tohle dostane Sherry a Barbie proti tomu kašli. Dávám do tohohle tyhle bylinky. Upřímně nevím přesně, co v tom je. Ale pomáhá jim to hezky. Ale dneska asi jezdit nepůjdu. Dneska mě čeká kydání výběhu s lamama a kydání výběhu s beránkama, ale budu tam kydat po krávě
po Doubravce, protože tam předtím byla, oni se tady tak jako pohybujou ty zvířata podle toho, kde je zrovna tráva, zvlášť letos. Takže za chvilku ulám. Už mám připravené kolečka ulám, musela jsem z nich vylít vodu. A tady mám ty naše 2 plivačky. A tam to černý, to je hromada, kterou budu muset uklidit. Oba se rozhodli, že mi tu ještě přidají na tu hromadu, než se k tomu dostanu. Moc milé. Moc milé. Chlapec se nám válí. Vidím, co tady tvrdě pracuju. Tak, odlám vyvezený 1 kolečka. Určitě se tam půjdou nahrabat ještě aspoň půlka dalších. Ale to budu dělat později. Protože za chvilku se tady bude dělat něco jiného. Tak další 2 kravíky byly vydány. Takže si vezmu vodítko. Vlastně asi 2. A dám koním čaj. Pak už jenom nakrmíme zvířata tady a půjde se domů. Tak, Sherry už má svůj kyblík. Rebecca ji bude otravovat, ale je zavřená. Když půjdu ven, tak tu na mě čeká Tali. A tam je Barbie se svým kyblíkem. Tak, teď dostali prasátka. Barbie už je ve výběhu, protože dojedla. Teď otevřeme Tali. Ta už má taky hotovo. Já už nic nemám, prosím tě. Vezmeme si kyblíček. A celky budou prát o to nic. Běž. Nemám tam nic. Tak. Ve zdraví jsme to přežili. Snad. A jdem dál. Tak, už máme dokrmené i Nandu, Emu, ostatní drůbež. Dali jsme vodu. Krávě, lamám, všem. Je tu hodně zvířátek. Teď se nám dojí kozičky a můj den skončil. Takže, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, můžete dát odběr, komentář. Napište mi, jestli chcete nějaký podobný video jako takové. A u příštího videa